Odpočineme si. Děkuju, Beruško. Víš, bez tebe a černého kocoura bych to dneska nezvládla. Mám vážně štěstí, že mám přátele. Takže děkuju. Je to tak. Rozchod s Lukou mi zlomil srdce. A nemoc říct Adrianovi, co cítím, bolí úplně stejně. Láska je moc složitá. Myslím, že se budu držet přátelství. Víc už asi totiž nezvládnu. Dej si na čas. Všechno se vyřeší. A ať se stane cokoliv, vždycky tu pro tebe budeme. Až budeš připravená, tak nám to hlavně řekni, abychom ti pomohli s ujetým plánem, jak získat Adriana, Luku nebo kohokoliv. Holky, jste to vy, koho miluju. Ahoj, Marinette. Ahoj, uvidíme se zítra. Běžte napřed, holky, já chci Marinette ještě něco říct. Neřekla si nám všechno, že ne? Novinářka a nejlepší kámoška tohle pozná. Nebudu se to snažit zjišťovat, nebudu tě nutit. Když mi neřekneš, co tě tíží, máš na to právo. Budem pořád kamarádky. Marinette, jsem tvoje kamarádka a vždycky budu. Proto mě ničí, že ti nemůžu pomoct s tím, kvůli čemu jsi tak osamělá. Alia, počkej, zůstaň. Máš pravdu. Jsem osamělá. A víc než kdy dřív, už to nemůžu dál vydržet. Víš, proč jsem se rozešla s Lukou? Ne, protože ho nemám ráda, je úžasný, ale protože je to něco, co mu nemůžu říct. A proč nemůžu být s Adrianem? Ano, z úplně stejného důvodu. Máš pravdu, já mám tajemství a pořád jenom lžu. Lžu svým přátelům, svým rodičům, lžu všem. A nejhorší na tom je, že to ani jinak nejde. Vždycky to jde i jinak. Ne, tentokrát nejde. Nemám na výběr. Je to větší než my, Alio, až moc velké. Jestli je to tak velké, zvládneme to líp než kdo jiný. Když ti to řeknu, už to mezi námi nebude jako dřív, všechno by se zkazilo a možná, že i zničilo. Marinette, jsem tvoje nejlepší kamarádka. A já... jsem Beruška.